dělat, jo? No jasně, budeš si takhle pořád Timmerwehrem. Hele, Zdenku, no? Prosím tě, ty se, ty udělej teďko bližšího pana Dementěla. Jo. Tak, poprosím zkoušku tak jako. Co, Mirku, můžem? Nic, já jsem jenom kontroloval, kde jsou kamery. Jo. A teďko pan Herman je přesně, jako když rozpěl... Klad a akce. No a když matka před půl rokem zemřela, tak jsem se začala probírat její pozůstalostí a objevila jsem spoustu věcí, staré dopisy, písemnosti a taky divadelní programy, třeba tenhle. No to mě půjdeš. Paš. Moje první velká role. To bylo v době, kdy jste hostoval v Praze, že? Paš. Vzpomínáte si na to? No aby ne. Víte, co to pro mě ten Praz znamenalo? Já jsem doufal, že si mě v Praze někdo všimne, myslím, že jsem v tom byl docela dobrý. Navíc s mým jménem, Marvan, kritiky byly vynikající, až teda na jednu, ale nebylo to nic platný. Hedvi, kamarádsko. No, to jste mě teda dostala. Víte, jak mě bylo... Když jsem... Kdyby to Luci dřív, jako Hedvi, kamarádsko, jste mě teda dostala. Hedvi, kamarádsko. No, víte, jak mě bylo, když jsem tohle tenkrát četl. Já jsem nevěřil, že někdo může napsat tak nenávistnou recenzi. Jeho čen Svein, jako by byl vykastrovaný od samého začátku. Mě dala ráno rovnou mezi oči. Dáte si ještě jednou? No jo, to je ona, a tady by se nějak mělo objevit ta fotka. Jak mi máme hru s tím, tak ty hledá. Jo, dobře, takže já to vůbec nezaregistruji. A jak jste... No to je ono, Hedvika Kamarádsko. Jak jste se seznámili? Jednoduše. A jsem je prostě vyhledal, chtěl jsem ji vynadat za tu její odpornou kritiku a pak ji vlastně už neuškatit. Jenomže při té hádce se to nějak zvrtlo, jsme se do sebe zakoukali a vznikla to láska. Víte, ono to většinou bývá úplně opačně. Většinou se nějaká mladá berkovská dívka zamiluje do významného umělce. ale tady to bylo tak, že se mladá studentka divadelní vědy v Praze zamiluje do provinčního herce, zcela nevykastrovaného. Co se s ní pak stalo? No, vždyť jsem vám říkala, že jsem se probírala pozůstalosti. A tak mě napadlo, jestli bych náhodou nemohla být vaší dcerou. Vy, moji dceru? Já ani nevím, že byla těhotná. Jsem jí psala, už se neodvolala. No, ona se odstěhovala do Brna. Když mi bylo 9, tak se s mým otcem rozvedli. Ty jsi říkala s otcem? No, ale to nebyl můj biologický otec, což byl asi taky důvod, proč se rozvedli. Já vás chci požádat o zkoušku DNA. O zkoušku DNA? No, jak můžete vědět, že... No, to se chci právě ujistit. Já jsem našla její záznamy o tom, že je těhotná a bylo to za mnou v době, kdy jste hostoval v Praze. Tak já bych měl být otcem. No to chci právě zjistit. Nic víc, nic méně. Ale tak tam je to jasný. Chcete si říct, jak teď? Hele, nic. Kluci řekli, prosím vás.